Takže čau, já jsem Dixty, já vás vítám u dnešního videa, no a dneska tady budu přežívat na takovémhle speciálním hodně velkém skybloku, jak si můžete všimnout. Tady za mnou je takováhle obrovská truhla, no a mám tady svoji vesnici i a máme tady samozřejmě takovýhle obrovský strom, protože nemůže tady být jen tak hledej jaký klasický strom, že jo. No a čeká nás dneska pár úkolů, každopádně určitě nezapomeňte se nechat like, pokud se vám tyhle videa líbí, no a my jdeme rovnou na to, jdeme se podívat, co se nachází v tady téhle truhle. Tak, jdeme na to a jak si můžete všimnout, je to fakt obrovská truhla, ty kolik je tady místa, to je neuvěřitelné, ale vypadá to, že tady fakt nic není, protože máme tady jenom nějaké kbelíky, máme tady knížku, ale vypadá to, že kromě toho tady není vůbec nic, takže já tady vezmu všechny ty kbelíky, no a vezmeme si tady knížku a jdeme se rovnou přečíst, co nás tady čeká, takže měli bychom tady mít ty úkoly, takže jdeme na to. Tak jo, jako první úkol máme obnovit vodu ve vesnici, um, cože... Počkat, to si musím jít na to podívat. Jo, takhle, ono to vypadá, že my tady nemáme vůbec žádnou vodu, nikde tady v téhle vesnici, jo. Jdeme se podívat i tady do studny naší, ale vypadá to, že jo, tady ta studna je kompletně prázdná. No, takže my to budeme muset obnovit, no ale bude to možná trošičku problém, protože mám sice k belíky, ale nemám žádnou vodu, ty jo. Takže budeme to muset tady trošku proskoumat, jestli tady něco nenachází. Tady je jenom pole a vypadá to, že tady jsou taky prázdné. Super, jdeme se podívat tady k tomu stromu, protože tady si ještě ne. Lžiho, samozřejmě. A to je ten je fakt extrémně obrovský. OK, tak tady budeme mít strašně hodně dřeva. Jo, a vypadá to, že tady máme vodu, takže já toho naberu co nejvíc, co to půjde. Naštěstí je to nekrošní zdroj vody, takže můžeme mít toho co nejvíce. No a já to tady půjdu postupně doplnit, takže rovnou tady to doplníme tady. Ať tady máme nějakou pořádnou úrodu, tak super. A máme tady první pole a potřebujeme tady i na další samozřejmě. No ale každopádně potřebujeme tady zase nabrat vodu, že jo. Naštěstí tady se vytvořil další nekonečný zdroj, takže by to neměl být žádný problém. Tak tady to postupně takhle doplním. No a budu to muset doplnit všude. No a primárně to taky budu muset doplnit tady v téhle studně, že jo, protože to by měl být hlavní zdroj tady naší vody. Takže já to udělám takhle a takhle. Jo, super. A máme tady nekonečný zdroj přímo ve studni, což je docela super. Tak jo, a máme tady poslední pole a myslím si, že by to mělo být všechno a máme tady všude obnovenou zase zpátky vodu, jo. Tak jo, a tímto jsme podle mě splnili první úkol. Každopádně já se podívám, co tady máme dalšího. Zbav se nezvaného hosta ve vesnici. OK, tak očividně tady bude nějaký nezvaný host ve vesnici, ale zatím tady nikde nikoho nevidím. Jdeme si podívat třeba sem, tady to vypadá docela prázdně. Co tady? Bude tady se někdo nacházet speciální, tady jsou villageři. No a měl by to být někdo nezvaný. Počkat, já jdu zkontrolovat můj... Jo, kdo se to sakra nachází u mě doma? To jo, tak to není úplně ideální. Samozřejmě já se budu muset tady jít v rychlosti, získat nějaké nástroje, aby jsme ho samozřejmě porazili. A myslím si, že by nám mohl stačit dřevěný meč, teda doufám, protože tady zatím asi úplně lepší nezískám, ty jo. Tak, zkusíme to tady. To tady tenhle strom je fakt plný dřeva skrz na absolutně. Takže Tady fakt od dřevo nebude vůbec žádná nouze tentokrát, takže uděláme si crafting table a jdeme si udělat meč v rychlosti, no a snad se ho zbavíme takhle jednoduše, neměl by to být takový problém doufám, a doufám, že nebudu mít nějak extrémně hodně Ty jo, tak opatrně a jdeme po něm, tak jo, a vypadá to, že, jo, jde po mně, sakra, ne, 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 a dobrý, tak tohle jsme zvládli, tyjo, to jo, to nevím ani co tady dělá, nevadí. Každopádně tady je to jinak v pohodě, no a myslím si, že jsme tím pádem splnili další úkol. Tak jo, co tady máme dalšího, jo? Máme získat diamanty, OK, tak to bude docela problém, to asi teďka ještě nebudeme dělat, ale mohli bychom teďka udělat cobblestone generátor, že jo? Moment, máme vodu, ale nemám žádnou lávu, jo, kde já tady seženu lávu? A počkat, vlastně, že tady bydlím v kovárně, že jo, takže tady bychom mohli sehnat lávu, I jo, je tady láva, super, takže já si rovnou vezmu obě dvě tyhle lávy, no a kdybychom to udělali, ten cobblestone generátor, já bych to udělal někde trošičku dál od vesnice, aby nám nahoru nechytla, že jo, takže třeba tady by to mohlo být celkem ideální, a hlavně to nesmím pokazit, takže tady bych dal lávu, No, a tady samozřejmě uděláme takovouhle menší díru, a tady bychom měli dát vodu. A myslím si, že by to takhle mělo jít. Snad to zvládnu takhle na první pokus, jo? To by bylo celkem fér, kdybych teďka vytvořil obsidian. Tak, dobrý. A vypadá to, že to funguje, perfektní. Takže já půjdu tady k tomu crafting tableu, a můžeme si rovnou tady udělat nějaký krumpáž lepší, že jo? Třeba kamený. Takže jdu si tady natěžit trošku kamene, aby jsme mohli vykraftit si nějaké nástroje, že jo, co se nám budou hodit. No a rád bych si podíval, co je úplně na vrholku toho stromu, protože je to takové celkem podezřelé a je to víceméně takové jediné místo, kde jsem se zatím vůbec nepodíval, takže máme tady tři kameny, ještě potřebuju další tři, abych si udělal i krumpáč, i sekerku, no a mohli bychom se tam jít nahoru podívat, ale bude to tyho nekonečná cesta, ještě zvlášť, když mám takové špatné nástroje docela teďka, ty kamene, ale tak snad to nějak zvládneme. Máme ještě tady nějaké styky, dobrý, mám ještě dřevo, takže nemusím těžit teďka. No a jdeme se tady dodělat teda krumpáč a sekirku, takže uděláme si tady styky, uděláme si tady krumpáč, no a ještě potřebujeme samozřejmě tady sekirku, super, to si dám někde tady. No a jdeme se teda podívat, jak to tady vypadá. Já se zkusím nějak prokopat co nejvíc nahoru, co to půjde, ale myslím si, že se mi asi zničí sekirka do té doby, protože to jo, dívejte se, kde teprve jsme a to vede úplně, úplně nahoru. Takže uvidím, za jak dlouho se tam dostaneme a snad se tam bude něco nacházet, snad to nekopu zbytečně úplně teďka. Tak jo, a konečně už se blížím tady, už jsem tady v koruně stromu, ty No a nevím, jak dlouho to ještě bude trvat, ale mám tady takovéhle dlouhé schodiště. No a se celkem, ješ, celkem, ještě drží zatím. Vypadá to, že ji nemáme až tak rozbitou, jak jsem čekal, takže teoreticky by nám to mělo vystačit, ale uh, uvidíme, uvidíme. Snad se tam dostanu nahoru dříve, než mi ta sekirka praskne, jo? to jo, akorát už jsem získal dřeva. OK, máme tak až 14 tady tohohle dřeva, takže to máme docela hodně, z toho si můžeme udělat hodně věcí. A dobrý, já se tady vystavím co nejvíc nahoru, co to půjde. No a tady máme korunu stromu, takže možná, že bych se dostal skrz tady tohle někam. A doufám, že jo, ty tady jsou, tady všude samé dřevo jenom. No tak, doufám, že se dostanu nahoru. Podle mě už bych měl být hodně blízko toho vrcholu tohohle stromu, protože. Jo, nevím, jak už jsem vysoko. Jo, tamhle vidím, že už něco je takže teoreticky to tady prokopu ještě trošičku, no a měl bych mít takhle přístup až úplně na vrchol, takže ještě chvilku, no a měl bych být tam počkat, děláte se ze mě srandu, tady to pokračuje ještě někam dále, takže já ještě nejsem na vrcholu. Tak jo a někam se dostávám, vypadá to, že už jsem tady, ne a rozbila se mi sekirka, sakra, no tak to není vůbec ideální. Tak jo, ale vypadá to, že jsem fakt nahor, nahoře, takže budu moc tady se takhle prokopat. No a uvidíme, co nás tady bude čekat. Doufám, že... Doufám, že... Sakra! Ne! Co to jsou za mobové? Ty jo, oni mě zhodí takhle dolů. Ne, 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 ne! Au! Tak jo musím opatrně, jo, protože tady jsou všude. Takže musím musím takhle, takhle to nějak zvládnout s tímhle dřevěným mečem, to nebude úplně lehké. A vypadá to, že tady je nějaká truhla uprostřed, takže aby se mi rozhodně hodila. O dobrý, tak teďka jsem přišel na docela dobrou taktiku, protože takhle já na ně dosáhnu a oni na mě ne, takže bych je mohl takhle vyzabíjet všechny. Já doufám, že nebudou mít úplně nějak extra hodně životů. A to, co to je za mutanty, to je nějaký zombie zmutovaný creeperem nebo něco takového, že jo? Takže dobrý, už šli tady za mnou, tak už zbývají jenom dva poslední. Tak, ty zhodím dolů. Perfektní. No a můžu se podívat, co je tady uprostřed. Takže vypadá to, že tady máme jednu dvojčestku. No a oh máme tady diamanty, perfektní. Ne! On nějak vyběhl tady zpátky nahoru. Tak já se ho musím takhle rychle zbavit. No a musím tady rychle si běhnout zpátky dolů. No a budeme si moc vykraftit nějaké diamantové věci. No a hlavně tady máme tady tenhle ten ultra diamond Pickaxe, což by měl být hodně speciální krumbáč a doufám, že bude docela dobrý, jo. Takže já v rychlosti se tady dostanu dolů, no a můžeme si udělat foody a v případě, že by nás tady čekalo ještě nějaké nebezpečí, tak by jsme na tom byli trošku lépe, že jo. No a kde je moje knížka? Tady je moje knížka. Co tady máme dalšího? Takže už máme vlastně všechno. Jo, to byl vlastně zároveň ten tajný poklad, takže vypadá to, že jsme splnili tady tyhle úkoly, což je docela super. No každopádně, já budu muset si ještě teďka udělat nějaké diamantové věci a půjdeme vyzkoušet, jak rychle kope tady tenhle ten krumpáč. Takže já si tady udělám takhle full dia. Tak, perfektní. Rychle se takhle vyzbrojím, no a teďka už by měl být na tom docela dobře. Ještě se tady udělám pro jistotu meč, protože ten dřevěný meč teďka v boji nebyl úplně nejlepší, že jo? No a máme tady tenhle ten speciální krumpáč a jdeme vyzkoušet, jak rychle to funguje na tom cobblestone generátoru, protože to by mě docela zajímalo, jestli to bude fakt, ou, uh, tak tohle je extrémní rychlost. Takhle jenom kliknu a ono je to okamžitě vykopané, tak takhle získáme strašně hodně bloků úplně zadarmo skoro. Bohužel teda nám to ubírá durabilitu, takže to nemáme do nekonečna, ale tak pak máme ještě docela hodně diamantů, takže by nám to mělo vystačit. No a zároveň jsme tady splnili podle mě úplně všechno, co jsme tady měli splnit, že jo? Protože uh, už, tady, uh, už tady ani nemáme žádného nezvaného hosta. Vypadá, to že vlastnice je tady v pořádku, no a už můžeme zase pěstovat díky tomu, že vlastně tady je všude zpátky tahle voda. OK, a tady se to trošku ještě zapomněl, takže tady doplníme. Uh, Počkat, tady to vezmu odsuť. No a když to doplníme sem, super. A je tady všude už nekonečný zdroj vody a máme tady plnou i tuhle studnu. Takže vypadá, že to tady je všechno v pořádku, ty jo. No každopádně ještě teďka si jdu vyrobit diamantové sekerky, protože budu samozřejmě potřebovat uh, hodně diamantových sekerek na to, abych stěžil celý tady tenhle ten strom postupně, že jo. Takže zatím si udělám třeba... O, oh, to jsem nechtěl. Zatím si udělám třeba tady dvě, takže se si dáme tady dvě takhle to. No a uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Tyjo, takovýmhle tempem to bude trvat fakt hodně dlouho, takže uvidíme myslím si, že to bude na fakt extrémně dlouho, takže no, snad se mi to časem povede. Tak jo, každopádně já doufám, že se vám tady tohle video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like a se zvonečkem, pokud ještě nemáte, no a uvidíme se u nějakého dalšího videa, zatím čau.